Co je to nízká diference? Nepatrnost? Klid? Monochrom? Mlha? Neviditelnost? Zpomalení? Jemnost? Ale začneme nejprve malou zkouškou. Rád bych znal váš názor. Budeme teď chvíli spolupracovat. Maximalizujte prosím video. Soustřeďte se na monitor vašeho zařízení. Jakou barvu vidíte? Bílou? A teď? Zkuste si začátek videa přehrát ještě jednou a napište do komentářů pod videem, ve kterém čase vidíte hranici snížené diference. Kdy je podle vás rozdíl ještě minimální a kdy už nemůžeme mluvit o bílé barvě. Já tu hranici vidím v čase, ale ne, nebudu vás ovlivňovat. Raději vás zavedu přímo na výstavu Umění snížené diference. Cílem výstavy s názvem Umění snížené diference je prezentovat projekty vizuálního umění zahraničních tvůrců, jejichž společným tématem je práce s minimální či sníženou diferencí, tedy rozdílem. Takovou sníženou diferencí rozumíme protiklad k výraznému kontrastu. Výstava se snaží představit co nejširší a nejrůznorodější formy umění, vytvářející napětí mezi tím, co je viditelné a skryté. Snížená diference se ve vybraných dílech neprojevuje jen skrze odstín barev, jako v úvodním experimentu, ale také například v podobě téměř neznatelného pohybu, který se objevuje v díle slovenského autora Martina Vongreje. Dielo rotujúce kruhové zrkadlo vzniklo pôvodne ako veta, ako otázka, či je možné vidieť rotáciu zrkadla, ktoré je predo mnou a ktorého okraje nevidím. Neskôr z toho vznikol objekt, ktorý rešpektuje symetriu kruhu a vytvára možnosť na lavírovanie medzi viditeľným a neviditeľným, medzi uchopiteľnosťou a neviditeľnosťou rotácie zrkadla. Táto pridaná neviditeľná hodnota je vo vzťahu všetkého, čo sa môže na výstave alebo akokoľvek odrážať v ploche tohto zrkadla. Výstavní projekt je také připomínkou pololegální výstavy, která se v Domě umění odehrála v noci z 18. na 19. února 1974 a trvala pouze několik hodin. Autoři Stano Filko, Miloš Laky a Ján Zavarský akci pojmenovali Bílý prostor v bílém prostoru. Velkými plátny pokrytými bílou barvou, tedy bílými monochromy, reagovali na historické snahy po dosažení nulového bodu v malbě. Tato událost je dnešními teoretiky umění vnímána jako zásadní moment československého umění v dobách minulého režimu. Ve svém díle se k této akci odkazuje rakouský umělec Josef Dabering. Der Film Heavy Metal Detox stellt für mich im Zusammenhang der Ausstellung The Art of Diminished Differentia eine Bezugsebene zum Projekt White Space in a White Space her. Die Zahnarztpraxis repräsentiert als Drehort den weißen Raum, der durch Signifikanten wie Schutzkleidung oder die Überhöhung mittels Schwarz-Weiß-Bilder ins Antiseptische hin geschärft wird. Man könnte auch dahingehend spekulieren, dass die Schmerzen einer zahntechnischen Behandlung in der Transzendenz von Orgelbohrersphären ihre Ausdifferenzierung im Sinne des Ausstellungstitels The Art of Diminished Differentia finden. Pojďme se společně podívat ještě na jedno dílo. Autorem je litevský umělec usazený v New Yorku Žilvinas Kempinas. Představte si dva velké větráky, které ženou vzduch proti sobě.
Mezi nimi se v nekonečném kruhu vznáší magnetická páska z VHS kazety. Páska v pohybu je držena pouze prouděním vzduchu, neustále se proměňuje. Nedílnou součástí této instalace je vzduch. Když větráky vypneme, dílo přestává existovat.